Ježiš, já to mám nějak nízko. No, už je to jiný kafe. Tak, pan Odvárka je tady. Je. Je, tak to je základ. To jsme z nejhoršího venku. A když už jsem teďko mluvil o tom Slovensku, tak bych vám tady ukázal takový jedno krátký video. To je pan Fico, vlastně donedávna hlavní představitel strany Smerta, udělala 18%, skončila jako druhá, ale byla to ta vládnoucí strana, vládla velmi dlouho, 12 let, proto se tolik Slováků radovalo, že konečně ta vláda se obmění a tady máte, jak oslavovali, je to docela zajímavé. To by bylo pro dnešek všechno.